Takže jsem dalšího videa a dneska si ukážeme, jak vlastně za nějakou hodinku vydělat 1,5 milionu. Bude to platit jenom tento týden, protože jsou triple money na určitý business a já vám ukážu na co. Tak, základní věcí, co budete potřebovat na to, abyste si mohli vydělat takovýhle prachy, jaký jsem říkal, tak je vlastnit svůj autoshop. Což tenhle týden, pokud ještě autoshop nemáte, tak máte výhodu a jsou ve slevě, jak samotný biznis, tak i jeho tuning. Jo, jak můžete vidět, tady si všechno máte hezky ve slevě, je to, řekl bych, za necelou lehce nad půlku. A bude vás to stát takhle ve fullu třeba 2 miliony, 2,5 milionu. Tak a na čem se dá tak hrozně vydělat na tomhle tom biznesu? Není to export samotných aut, ani jiný věci spojený právě s tím tuningem těch dvou aut, co tam můžete mít, ale je to věc, kterou vám ukážu přímo v autoshopu. Tak a tím způsobem, jak vydělat raketu peněz, tak je vlastně tamhle ta věc. Je to vlastně tady ta tabule, na který se nachází různý kontrakty. Jak můžete vidět, já tu mám ty slabší kontrakty, což znamená, že stojí všechny 500 000, ale nachází se zde ultimátní kontrakt a tím je Pacific Union Bank, za kterou jste schopni získat 900 tisíc. Což znamená, v momentě, kdy budete dělat, uděláte jednu Pacific Union Banku a jednu z tady těch, tak jste schopni získat něco kolem 1,5 milionu. Zatímco když hold tam nebudete mít, tak vyděláte jenom v uvozovkách 1 milion za tu hodinu. Což je dost dobrý, je to tenhle týden srovnatelný s Kaio Perikem a přijde mi, že takhle by to klidně mohlo zůstat i normálně, že ty prachy nejsou nějak přemrštěný, třeba udělat trošku slabší tu union, dát ji třeba jenom za 700 a takhle by to mohli nechat. No nic. Tohle je vlastně nějaký rychlý návod, pokud byste chtěli vidět, jak jsme ty heisty dělali my, tak je to určitě, se mrkněte na sérii heistů, jsou to jedny z prvních heistů, co jsme dělali s Honzou. Jinak ještě jedna věc tomuhle, tak z těchto heistů se dá získávat i sám prachy, můžete je dělat vlastně úplně sám, nepotřebujete na to kamaráda, což je taky výhoda oproti jiným heistům. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Že jsem vám hlavně pomohl a že si nagrandíte nějaký prachy, protože příští týden končí GTA+, což znamená, že by mohl být nějaká větší část updateu. Takže uvidíme, co nám Rockstaři přidají. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a mějte se. Ahoj.